Dobrý den, vítám vás, vážení diváci Cest k sobě. Cyklus roku pokračuje a na samém konci listopadu vstupujeme do nejtmavších týdnů roku, do období největší tmy. Vstupujeme do magického času, který otvírá cestu ke slunovratu a jsme na prahu slavnostního období adventního, které nás vede až k Vánocům. A období největší tmy a největšího zanoření skrývá tajemství, poklady a otvírá cestu ke světlu. Je časem, kdy můžeme rozářit svůj vnitřní oheň, cítit hloubku propojení s druhými lidmi a teplo domova. Venku je chladno, lezavo, občas padá chladný déšť, občas jsou mrazíky a některé části naší země už jsou oblečené ve sněhovém kabátě. V přírodě je klid a ticho. A zatímco energie v přírodě je stažena do hloubky, do nitra, ke kořenům a příroda odpočívá, my lidé ve společnosti děláme protipohyb. Jsme ve svistu, letu, fofru, stresu a vedle činností, které děláme celý rok, si nakládáme ještě mnohem, mnohem víc. Zažíváme tak protipohyb k přirozenému přírodnímu rytmu. A v tomto protipohybu se může ztratit hloubka a kouzlo tohoto mimořádného období. Možná si ještě dobře pamatujeme minulý měsíc, kdy slunce procházelo znamením štíra a my jsme byli v hlubokém spojení se svými předky. A zároveň jsme byli vedeni k odlupování již nepotřebných vrstev sebe sama a k proměně. A nyní možná ještě trošku rozechvělí, ale proměnění, pročistění a obnovení jsme zváni, abychom se podívali na svou vnitřní střeleckou kvalitu, na svého vnitřního střelce a na to, jestli cíl, na který svým šípem míří, je stále v souladu, jestli je v souladu s naší proměnou, protože jsme jiní. Zároveň jsme zváni, abychom se podívali na svůj vnitřní oheň, pro co hoří, jak hoří. Nacházíme se v období největší tmy a zanoření a můžeme z hloubky cítit své srdce, svůj vnitřní proud, svůj vnitřní oheň. A zároveň můžeme cítit a uvědomovat si, jak důležitá je péče o to jemné pojivo mezi lidských vztahů a ohřejivé teplo domova. V této době můžeme cítit hvězdy nad hlavou a spojení přítomnosti, minulosti a budoucnosti a pozvat svého vnitřního střelce, aby šíp namířil na cíl, který je v souladu s tím, co cítíme v srdci. Když si však na to uděláme v této době čas a prostor. Ale pojďme postupně. Přichází období roku, které otvírá cestu ke slunovratu a k Vánocům. A ta největší tma v sobě skrývá tajemství a otvírá cestu ke světlu. A ať už je vám bližší tradice pohanská, ať už keltská nebo slovanská, oslava přirozeného přírodního rytmu a vnímání času jako cyklického a prosinec potom jako cesta ke slunovratu, anebo slavíte advent a klasické vánoční svátky podle křesťanské tradice se všemi zvyky a možná dokonce prolínání obého, tak jak tak jde o naději a o zrození světla z hlubin tmy, ať už v podobě slunce nebo Ježíše Krista. A i pro nás je toto období pozváním, protože je to čas sklidnění, stišení, prohloubení a pod příkrovem tmy a chladu se i my v sobě můžeme podívat na svůj vnitřní oheň, na své vnitřní světlo. Příroda odpočívá, energie je stažena dovnitř, do kořenů, do země. Na zahradách, polích, v lesích i na loukách je ticho a klid. Stromy jsou skoro bez listí a zvířata jsou v klidovém režimu nebo některá i v zimním spánku. Je chladno, lezavo, šedivo, tmavo, zamračeno. Občas mrzne, občas padá chladný déšť, někdy sněží a někdy jsou plískanice. Slunce nesměle vykukuje zpoza mraků. Někdy čekáme, až se rozetní a ono jakoby se mezi tím začalo smrákat. Nejsou velmi krátké a stále se zkracují. Noci jsou velmi dlouhé a stále se prodlužují. Blížíme se ke slunovratu, k nejzazšímu bodu.
A spolu s rytmem přírody jsme i my lidé jako součást přírody zváni ke zpomalení, zvnitřnění a prohloubení sami v sobě i při setkávání. Naši předci v dávných dobách byli s přirozeným rytmem přírody bytostně spojeni. Bytostně vnímali to zanořování do tmy, do chladu, do zimy. Je to něco, co my, kdo žijeme v dnešní době, si asi neumíme vůbec představit. Když ulice jsou až dlouho do noci ozářené pouličním osvětlením, můžeme jít nakupovat i ve večerních hodinách do osvětleného obchodního centra. Máme doma ta podlahová topení, tepelná čerpadla, vymazlané kotle a panely na střechách, všechny tyhle a další vymoženosti. A naši předci však byli na přírodě bytostně závislí a byla pro ně zdrojem obživy. To pro nás teda taky, akorát my se podle toho občas nechováme nebo se tak netváříme. A naši dávní předci silně vnímali to ubývající světlo a přibývající tmu, ubývající teplo a přibývající chlad, to stišování a ukládání přírody ke spánku. Vypadalo to, jako by se síla slunce ztrácela, jako by mizela a jako by vše usínalo. A slonovrat, ten byl pro naše předky oslavou. Oslavou opětovného zrození světla. Nocí, kdy se rodí nové slunce. Byl symbolem nového života, naděje a obnovující se síly. A začátkem období růstu, nadějí, že znova přijde jaro a celý cyklus se bude opakovat. A my nemusíme chodit tak daleko, stačí podívat se jen několik málo generací nazpět na naše předky. A i ti byli s přírodním rytmem v souladu a v propojení mnohem víc než my. Když úroda na polích byla sklizena, opečována, zpracována a uskladněna, a dny se začaly zkracovat a noci prodlužovat, naši předci se scházeli ve světnicích, děti, dospělí. Venku byla tma, zima a uvnitř bylo teplo, pospolitost, hřejivost. Věnovali se drobným pracem a různým řemeslům. Například vyráběli hračky pro děti ze dřeva, panenky, kočárky, vozíky. Opravovali zemědělské náčiní, vyráběli březová košťata, slaměné ozdoby, šili, tkali, drali peří a dělali další činnosti a také chystali Vánoce. A ti to naši předci, opravdu jen několik málo generací nazpět, silně cítili to zanořování do tmy a světlo svíček, ani petrolejek, předtím loučí, které používali, tu tmu nepřesvítilo. My však žijeme v záplavě světel a dary, které tma přináší, můžeme úplně minout. My lidé však v době, kdy příroda je klidná, stišená a sklidněná, kdy energie je stažena do nitra země a ke kořenům, děláme protipohyb. Zapínáme forsáž a vedle činností, které děláme celoročně, si přidáváme ještě spousty dalších. Vrcholí rok účetní i prodejní. Intenzivně nakupujeme dárky. Firmy, velcí i drobní tvůrci se snaží prodat, co jen jde. Obchody i trhy jsou otevřené od rána do dlouhých večerních hodin i o sobotách a nedělích. Však jsme si proto taky vytvořili ty neděle železné, bronzové, stříbrné a zlaté. Ve firmách se provádí kontrola účetních dokladů, zda byly všechny vydány, spárovány, zda někde něco před koncem roku nechybí, co by bylo potřeba napravit. Zároveň ve firmách, kterých se týkají dotace, různé rozpočty a fondy, které jsou určené právě k tomuto jednomu roku, tak je potřeba se o to postarat, dočerpat a zajistit, aby vše bylo v pořádku. Setkáváme se s obchodními partnery, s přáteli a chodíme za kulturou a připravujeme Vánoce. A tak někdy na místo zaměření se na vytváření té hluboké hřejivé atmosféry, toho tajemství, jsme ve stresu a zběsile se honíme za dárky a máme pocit, že se to prostě nedá všechno dohromady stihnout. A v rámci toho svistu a švunku nám může mezi prsty proklouznout hloubka a krása toho magického období. Ty dary, které tma
a zanoření může přinést. A naši předci jen těch několik generací nazpět s tou tmou byly mnohem více spojeni, protože světlo svíček nebo petrolejek předtím loučí tu tmu nepřesvítilo, pouze ji jemně osvítilo a bylo symbolem naděje. Zatímco my v současné době, jako bychom se rozhodli, že tmu přesvítíme, pouliční osvětlení, které svítí až do pozdních nočních hodin, ta nablízkaná, rozsvícená obchodní centra, obchody, které září všemi barvami, v nich blikající světýlka, spousta lesku a pozlátka na povrchu. A my o večerech, večery trávíme u zářících monitorů a displejů. Kolem nás je stále mnoho podnětů. Jakoby ta tma a hloubka k nám ani nemohla. Nezbývá prostor pro tu magii a sváteční energii té doby. Často k nám vůbec nedolehne. Však večer často jsme na počítači, na mobilu, nebo se díváme na film až do posledních minut před usnutím, před tím, než jdeme do postele. Ale ta tma k nám prostě nedolehne, přehlušíme ji. Jenže to rozhodnutí je jen na nás. Samozřejmě spoustu toho dělat musíme, chodíme do práce, máme povinnosti, jasně. Ale zároveň některé věci si můžeme změnit, můžeme rozhodnout se. Jít dřív spát a odpočinout si. Můžeme večer strávit jen při svíčkách, aniž bychom zrovna poslouchali podcast nebo se jedním okem dívali na film. Můžeme proměnit mnoho pro to, abychom se s tajemstvím té doby mohli více propojit. Prosinec však může být i pro nás, lidi, kteří žijeme v této době obdobím, kdy se můžeme z hloubky svého nitra, ač sami tady na zemi, dotknout hvězd. Obdobím, kdy můžeme pod příkrovem tmy rozzářit svůj vnitřní oheň. Kdy můžeme cítit to vyživující teplo uvnitř sebe, teplo domova, a taky, jak se to teplo násobí při setkávání a jak se rozšiřuje do okolí. Můžeme si uvědomit více než v jiných částech roku, jak důležité je o to pojivo mezilidských vztahů pečovat, o vztahy mezi lidmi pečovat. A také, jaké to má důsledky, když tyto oblasti života během roku přehlížíme. Můžeme také v tomto období pocítit naději, víru, důvěru a vděčnost. Můžeme cítit, že jsme součástí toho tajemství stvoření, že jsme drobonkou, součástí nepatrnou, která však také tvoří a podílí se na tom celku, dává drobonký dílek do celkové tvořivé mozaiky, kterou tady společně vytváříme. A můžeme cítit vděčnost za to, že tu můžeme být, že můžeme cítit, tvořit, prožívat a žít. Ale je potřeba si na tyto kvality udělat čas a prostor. Setkáváme se v prvních dnech, kdy slunce prochází znamením Střelce. Střelec je třetí podzimní znamení a třetí ohnivé znamení zvěrokruhu. Ještě si možná živě pamatujeme předchozí měsíc, kdy slunce procházelo znamením Štíra a my jsme byli vedeni do velkých hloben sebe sama, abychom se podívali na to, co nám již neslouží, co je přežité, co je připravené pro proměnu. A nyní slunce prochází již Střelcem a energie se proměnila. A Střelec nás provází tou nejtemnější, nejtmavší částí roku až ke slunovratu, až k začátku zimy. A podobně jako je energie touto dobou v přírodě zanořená do hloubky, i my můžeme v této době být velmi snadno zanoření do svých hlubin, do svého nitra, ve spojení s nimi. A si možná cítíme, jak vyživující je v této době odpočinek, uvnitřnění, více spánku. Zároveň však spolu se Střelcem můžeme pocítit určitou úlevu, oživení, rozmach, touhu po setkávání. Tedy na jedné straně zanoření do hloubky a na druhou stranu pohyb vzhůru, naději, oživení. Střelecká energie je energie ohnivá, proměnlivá ohnivá energie.
Není to oheň jako oheň berana, který na začátku jara vytváří ty jarní struktury, viditelné jarní struktury nového cyklu a srší přímo vzhůru. Nedívá se nalevo, napravo a prostě srší. Není to ani oheň, který přichází v polovině léta se znamením lva. Nádherný, stabilní, silný, mohutný, zářivý, slunečný oheň, který je plný důvěry a odvahy a svítí pro každého. Oheň střelce přichází v nejtmavším období roku a je to oheň, který už prošel skoro celým ohnivým cyklem a je nositelem moudrosti, víry a naděje. Jakoby to byl vnitřní oheň, zvnitřnělý oheň, který v nás hoří a vede nás dál, výš, abychom se nezastavili, abychom šli za svými ideály, abychom šli dál, abychom hledali smysl života. Takhle vnímám oheň střelce. A když slunce prochází znamením střelce, tak my každý jsme zváni podívat se na svou střeleckou kvalitu, na svého vnitřního střelce. A právě na témata víra, víra v něco většího, to, co nás přesahuje. Naděje, ideály, smysl života, poznání, moudrost. A to vše ale žité v každodennosti a jak se to promítá do vztahu k druhým. V této době se taky sami sebe můžeme zeptat, kam míří šíp mého vnitřního střelce. Na jaký cíl míří? Dokážu se na ten cíl soustředit a držet tu cestu? Držet ten cíl, nebo se nechám vychylovat z cesty různými lákadly? Důvěřuji své vnitřní pravdě, tomu, co mi říká srdce, své vnitřní moudrosti, nebo spíš potřebuji podporu a potvrzení zvenku, potřebuji odezvu zvenku, cítím své srdce, kam mě volá, po čem v hloubi duše vlastně toužím, co je mou vnitřní pravdou a přirozeností a pro co hořím, jak vypadá můj vnitřní oheň, cítím ho, radostně plápolá, skomírá, spaluje. Právě doba, kdy se takto hlubině zanořujeme do tmy a jdeme k zimnímu slunovratu, je velmi příznivá pro to, abychom nacítili sami v sobě, po čem opravdu toužíme, kam nás volá srdce, co nám říká naše duše, co je tím naším vnitřním proudem, co je to opravdové ryzí, to přirozené pro nás. Pro co hoří ten náš vnitřní oheň? Já jsem nám tady pro dnešní video dala mandalu vnitřní oheň, tak jako cítím. Pro co ten vnitřní oheň hoří? Pro co plápolá? Co je to moje? A důležité je tady říct, že to, co cítím, co mě takto hlubině volá, tak to nemusí být v souladu úplně, nemusí to korespondovat s tím, za co dostávám body ve společnosti. Nemusí to korespondovat s tím, za co mě poplácávají po ramenou, za co mě oceňuje rodina, přátelé, za co sbírám lajky na Facebooku a jiných sítích. Může, ale nemusí. Často je to tak, že ta touha vnitřní, hlubiná, opravdová, ryzí touha nás vede ještě někam jinam. A pro toho střelce v nás je velmi důležité si toto nacítit, aby ten šíp směřoval na cíl a na cíle, které jsou v souladu s tímto naším vnitřním proudem. On totiž potom, ten náš vnitřní střelec, drží směr té cesty. Nenechává se svádět cesty různými lákadly a příležitostmi, které ale nejsou v souladu tady s tím vnitřním hlubinným proudem. Když si však tohle nacítit nechcem nebo tomu nevěnujeme pozornost, tak ten střelec také střílí. Takový střelec pak může střílet jeden šíp za druhým. Tam, ještě tohle je zajímavé, tohle. Ale z dlouhodobého hlediska
nepřichází naplnění, protože může například člověk chodit do stále do dalších a dalších kurzů, vzdělávat se dál a dál úporně, může sbírat certifikáty jeden za druhým, může cestovat z jedné země do druhé, procestovat desítky zemí a toužit po dalších, jenže s tím, jak sbírá, tak místo, aby přicházelo uspokojení a pocit naplnění, tak naopak může přicházet pocit marnosti, že stejně a čím víc toho má a shromažďuje, na čím víc cílů střílí, tak tím míň uspokojující, jako by to bylo, právě proto, že to není v souladu s tím hlubinným proudem. Člověk také může sbírat zážitky i tělesné, nebo může měnit partnery ještě tamhle, vyzkoušet tohle, tamto, toho ještě, to by bylo taky zajímavé. Jenže, což z chvíli to možná zajímavé je, ale z dlouhodobého hlediska to může přinášet frustraci, zklamání. A proto právě teď v prosinci my máme příležitost z hloubky cítit své nitro, ten niterný proud, ryzí, jedinečný niterný proud, přirozený, každý v sobě. A zároveň jsme v kontaktu s tím vnitřním střelcem, protože toto období mu patří, a on může v souladu s tímto proudem zacílit. Když si povídáme o kvalitě střelce, tak je také dobré uvědomit si, že jak k němu patří témata víra a naděje, tak tím, čemu věříme, v co doufáme, o čem přemýšlíme, po čem toužíme, tak tím spolu utváříme svoji budoucnost, protože tím, že na to myslíme, právě představujeme si to, tak tomu dáváme pozornost. A ráda bych ještě řekla, že připomněla, protože to všichni víme, že střelec se zobrazuje jako kentaur, tedy spodní polovina těla je kůň a horní polovina těla je člověk. A tady nás to upozorňuje na to, že v sobě máme část jak lidskou, tak ale zvířecí, divokou, prudkou, animální, instinktivní, pudovou. A že jen když zušlechťujeme obě tyto části, tak můžeme potom jako ten střelec střílet až ke hvězdám, do dálky, do výšky. Není možné žádnou z nich možné to je, ale když některou z nich přehlížíme a například tu živočišnou animální bychom chtěli potlačit, však dělo se to v minulých stoletích, tisíciletích, že jsme se tvářili tak, že nic takového k nám nepatří, tak to nadělá potom spoustu trápení, protože tato část k nám samozřejmě patří a probublává způsobem, který se nám nemusí líbit. Chce své místo. A tak právě střelec v sobě spojuje obě tyto kvality a upozorňuje nás na to, že ideály vzdělání, cestování, víra, ano, ale promítnutá do toho každodenního, do naší každodennosti, do toho pozemského a žitá v těle teprve přináší stav, kvalitu, kde se ten střelec v nás může dotýkat až hvězd a toho božského. A na závěr bych ráda nám všem popřála, abychom si v tomto měsíci udělali aspoň malý prostor a čas pro své vnitřní světlo, pro svůj vnitřní oheň, pro ten ryzí niterný proud, pro to vnitřní volání, aby střelec v nás potom mohl svůj šíp namířit tam, kde je to s naší cestou, s tím niterným proudem krásně v souladu. Můžeme se také podívat na to, co náš vnitřní oheň vyživuje a posiluje a nechat ho hezky rozářit. Při setkávání, v partnerství, v rodině, v širší rodině, s přáteli, s lidmi, s kterými spolupracujeme, se pak vnitřní světlo násobí. A tato kvalita se nedá koupit v obchodním centru, byť by bylo nádherně osvětlené.
A tato kvalita je úplně zadarmo, pokud jde o finance. Potřebuje naši odvahu, péči a pozornost. A prosinec s tmavými nocemi, dlouhými a chladným počasím je pro rozzáření vnitřního ohně pozváním. V tomto období můžeme také silně cítit, jak důležité je pečovat o hřejivou energii domova, že to není samozřejmě, že ta se negeneruje sama, stejně jako o jemné pojivo mezilidských vztahů. Ani to není samozřejmostí, o všechny tyto kvality je potřeba pečovat. A právě v období největší tmy to můžeme silně cítit. Můžeme se také rozhlednout kolem sebe, v sousedství, jestli není někdo osamělý. I jen laskavé slovo dokáže udělat zázraky. Období kolem Vánoc a slunovratu je pro nás také učením tolerance a respektu k cestám jiných lidí. Můžeme si krásně uvědomovat, jak každý člověk je z jiného prostředí, má jiné kořeny, jiný příběh, jiné otisky, jiné motivace, jiné možnosti. A to se kolem Vánoc hodně projevuje. Někteří lidé Vánoce vůbec neslaví. Pro některé je přirozené oslavovat přirozený přírodní cyklus a slavit slunovrat místo toho. Jsou lidé, pro které jsou Vánoce věcí materie a dobou, kdy dostanou spousty dárků. Jsou lidé, kdy jedině se mohou setkat se svojí rodinou. Například rodina může být rozesetá po celém světě a období Vánoc může být jedinou dobou, kdy se všichni sejdou. Jsou lidé, a těch je spousta, kteří Vánoce milují a připravují je celý prosinec a dodržují všechny tradice a zvyky a užívají si je. Jsou lidé, kteří Vánoce prostě nějak přetrpí, neradi se setkávají s rodinou, nemají to rádi, to vše, co je s Vánoce spojenými. A těch možností je mnohem, mnohem víc, ale pro nás je toto období učením tolerance a respektu k příběhům a cestám jiných lidí. Přeji vám krásně hluboký, slavnostní a magický čas, plný vnitřního světla a laskavých setkání. Děkuji.